Takže čau veselý, já vás vítám u dalšího dílu, venku je krásně, prší už asi snad pátý den, takže paráda. No a tak jsem si řekl, že bychom mohli teda natočit další díl. Mám tady Maxi veselá zvířátka, jak jsem říkal minule, tak si teďka budeme dávat jakoby třeba po pěti a stejný los. Prostě protože jak jsme kupovali různý ty losy, tak na to nebylo nějak štěstí, tak jsem si řekl, že to uděláme takhle. Takže jsem na to zvědavej a jdeme na věc. Na ty losy jsme snad, pokud si dobře vzpomínám, vůbec nikdy nevyhráli, tak ani korunu snad. Fakt nikdy, ale viděl jsem, teďka právě mě přivedla, nebo přivedlo teďka, nevím, kdo mi to posílal, do zpráv na Facebooku a měl ten Full House, měl úplně všechny výherní, což bylo úplně paráda, je tam fotka, můžete se kouknout do Alp výher, sorry, nějak mi to přeskočilo, tam se můžete podívat a určitě tam ten los najdete, je tam plno losů, tam už je snad 500 losů a docela masakr, vy teďka jste, máte úplně největší štěstí, já nechápu, tam byl, někdo si koupil los za 20 a 10 litrů za 20, já tady stírám toho takových losů a furt mnoho. Tak, teď jsem si vzpomněl, protože jsem jim dával ty losy a všimnul jsem si, nebudeme mít Full House. A všiml jsem si, že tam mám ještě ty dopisy, já tupec jsem to zapomněl natočit tak, jak jsem slíbil, takže to musím co nejdřív natočit, protože jsem na ně strašně moc za ně děkuju. Koukal jsem tam, že tam jsou nějaký losy, jsou tam i nový losy, takže úplně největší paráda. A musím to co nejdřív natočit. A já jsem nějak chvilku trošku na to prděl, mohl jsem taky říct, že mě zavřeli nebo něco takového nafejkovat. Jako nikdo. Nikdo nevíte, u čeho koho se jedná. No. Tak co mi tady? Motel, papou, chlabuť a nic? Hroch je všechny sežral, prase. Ty si to moje prase, zaměř se ty prase. Další prase. Tady budeme myslet stáro prasat a nic tomu. Byly 3 a 2 po sobě, jo? Takže nebyly úplně přesně za sebou, takže doufám, že tam bude aspoň jeden výherný. Já se ani nepamatuju. Jak to tady, jaká je tady šance, se podíváme hned, tady už nic není, co? Ne, tam už je kódex. Tak kolik to máme tady šanci, píšou to tady. Jsou tady výhry, pajska z toho, to jsou co, dobré. Nevidím to, člověče. Jaká je pravděpodobnost? 1 000 000 kusů a výherních je, jo, 1 ku 34, sorry, takže zhruba 1 ze 3 vyhrává. Horší polovička ze 4. No, to jsem řekl úplně debilně. To nevadí. Hejte, vy z vás dohráte, co byste mi doporučili? Teďka přemýšlím o tom Battleground, nebo jak se to jmenuje ta hra. Je to hrozně podobný Hizi. Já hraju to Hizi, to mě strašně baví. Najdi tam chobota. A hrozně teďka chválí právě, že tenhle jsem Battleground, koukal jsem na nějaký let's play. A hrozně o něm přemýšlím, že bych si ho koupil a že bych ho vyzkoušel. Tak nevím, jestli mám zatím zůstat u Hizi, hrát ho, dokud to nezlevní, protože to stojí snad nějakých 900, jsem koukal na Steamu, takže to není zrovna nejlevnější. A nebo, jestli prostě jít do toho. Jestli hnedka, prostě by jsem se tam trochu naskylil, víte co? Nevím. To tam jsme měli želváku předtím tři... Víte co? Tři zadky a tady nic. Labuťák a zebrák, a tady už ještě ne. Je to nějak blbě natisklý, že to vypadá, kdyby tam ještě bylo. Oni tam jenom nafejkují, takhle další řádek. Tak hele, čokle, flekatej, běž se umejt a přines nám nějaký to štěstí. Ryba, to jako měl ten pes v misce rybu, jo, tak to bych taky nesežral. A motýly, a ježek, jo, tak to mám, no, tak to za chvíli cípneš na hlad. No tady je choboťák tu, ale papouch, veverák. To je teda pěkné. Zebrák, pruhovaní kůň neboli, zajoch, už oplesk. Tady je s tím dlouhým krkem, krkonoš. Ty vole, další zebrák, ty tady jich je tu. Zebráci, ty jedou. Už jsem myslel, že tady co máme, my vlastně už papoucha nehledáme. Tak co? Lvíče? Zajíče? A je to v píče! Tak jo, jedeme dál.
růžový slonisko, to už jsme i měli. A pak máme ještě jedno flkatýho psa. Jsme měli tři dalmatýny, nebo jak se jim nadává. A dva hrošany. Ha! Je tam zebrák, ten tam bude. Ten tam bejvá hodně často. Zebrák. Zajoch. Ježur. Píchák jeden. Veveráku, táhně na strom. Ty za ním papouchu. Ryba, no, ty bys vypadal divně na stromě. To ale nic, nevypadá to vůbec dobře, dámy a páni. Dva lvy si tady jdou, jeden za prdelí. Ale, slonisko. Labuťák. Zebrák a ryba. Počkejte, zebráka máme! Je to tady! Já bych ho normálně přehlíd. Normálně bych, ty vole, ještě to říkám, že tam zebra bude. A pak jedu a zebrák, dobrý, no, tak jo. Takže jo, tak jdeme na věc. Ty vole, kde je předposlední? To je hajzlík pruhatej. A 50, už to tam vidím napsané. Jsem to blbě setřel. Teď nevím, jestli tady mám hledat taky ty písmena, já vždycky nevím, co tam přesně mám najít, aby to... Jo, jsou tady. Aby mi to tam potom vzali. K, E. A ještě jedno jsem tam měl. K, E. Kem. Kemr. Takže dáme páni, máme pajsku. Kurňa. Jde mi to přes jazyk. Labuťák. Labuťák, by se mohl být taky. A prase, to jsou docela hustý symboly. Ty tam bejvaj. No, jsem blbý, já jsem si říkal, jestli tam náhodou není nějaký special symbol a oni, když tam jsou samý symboly, tak asi těžko, tam bude ještě nějaký special symbol. To by se pletlo jak to smrt. Pardon. Želváku! Hajzle! Máš štěstí, že jsi v tom krunýři. Jich tě vykopal. Jich tě vyhodil z domu. Tr-tr-tr. Zebrák. Tr-tr-tr. Rybonož. Tr-tr-tr. Motel. Nemáme motýla. Tak pojď zase tady úplně na konci, jo? Platí? Platí! Platí! Neplatí! 17! Takže jo, máme tady teda dneska jenom pajsku, ty maximum svého zvířátka, nevím jestli, ale my nemáme jak, tak teďka štěstí na nic, takže to nevadí. Mám nový tričko, koukejte na něj, mám z něho radost, musím ho předvíst. Hrozně moc vám děkuji za to, že koukáte, pokud byste chtěli takovýhle náramky, který, jak vidíte v posledních dílech, hrozně přináší štěstí, tak se můžete objednat, co v popisku videa. Pokud se vám videa líbí, dejte si like nebo odběr. Vyjde ještě plno dílů a už je vyhrajeme nějaký zajímavý částky. Já se s vámi loučím, napište si, co byste chtěli za los příště. Koukněte se na facebookovou stránku, jsou tam fakt zajímavý výhry, je tam asi 500 losů. Prostě s parádníma výhrama, s minimálním trojnásobkem tam dávám. A zatím čauvec, ať vám to stírá!